Petře, jak se bude hodnotit tenhle ten zápas? Poprvé proti Třineckým, ještě úspěch s Kladnem, ještě nejlepší hráč. Tak důležité jsou určitě ty 3 body a do tabulky, což nám určitě pomůže. Jsme rádi za každý bod a myslím, že jsme vyhráli ten zápas dobře. Hráli jsme přesně to, co jsme chtěli. Samozřejmě nějaké šance jsme Třinci dali, ale chyby jsou v každém zápase a výborně zachytal golman, výborně odbraněné oslabení, skvělá týmová hra, víc tomu nemám co dodat. Jaké to bylo už při tom nástupu vlastně proti, musím to říct, proti svým, sice bývalým? Jo, bylo to fajn, tam jsou super kluci. Dík, Ríšo. Příště třeba ty. Bylo to jako fajn, jo. Mám kluky rád, je tam super parta, ale teď už jsem v jiném týmu a teď už se soustředím na jiné věci a na to, aby my jsme bodovali a šli tabulkou nahoru a nedostávali jsme se do těch míst tam, kde být nechceme. Sparta, Kometa, teď Třinec. Kladno je teda nedobytnou tvrzí. Tak bylo by to fajn, by to tak zůstalo celou sezonu, ale samozřejmě to takhle asi nejde, ale nechceme dávat body zadarmo. Z našeho ledu chceme, aby soupeřům se tady hrálo špatně, myslím, že se nám to zatím daří. Škoda pár bodů, co jsme ztratili, myslím si, že Litvinově je taky, Hradci taky, takže musíme vyhrávat i venku, ale myslím si, že jsme zatím na dobré cestě a musíme v tom pokračovat. A z těchto slov mi přijde, že těch 11 bodů je vlastně málo. Tak není to málo, zase musíme být pokorní a musíme pořád tvrdě pracovat a jít pořád dál, ale já nevím, nepřišel jsem sem s tím, abych hrál poslední místo a kdyby jsme měli, jestli mám 11-13 bodů, furt vždycky to může být lepší. Ale když se podíváš po tomhle zápase, ty už si o tom možná trochu mluvil, ale co bylo zlomovým okamžikem? Bylo to těch 5-3? No, ono se říká, že dáte 5-3, nemůžete vyhrát zápas, to je takové řečení, ale nevím, jestli to tím bylo. Samozřejmě my se to skvěle odbránili a pomohlo nám to, myslím, že i do konce toho zápasu to sebevědomí, že jsme to tam pak uhráli, tam na konci měl Maja Adamek obrovskou šanci, naštěstí brzy to chytil, ale celkově ten dojem z celého toho zápasu si myslím, že byl dobrý. Jo? Oproti loňsku mi přijde, že Kladno prostě vede, což tady jako nebylo. Jak se s tím hraje, že vlastně, dobře, oni dvakrát dotáhli, ale jste jim vždycky dokázali odskočit a vlastně i v těch domácích zápasech vždycky jste tomu soupeři, vždycky jste ho tím gólem dostali pod tlak. Nemůžu hodnotit ty loňské sezóny, samozřejmě vím, jak na tom Kladno bylo, ale cítím teďka z toho týmu jako trošku větší sebevědomí. Jo, asi to tady úplně tak nebylo předtím, ale je vidět, že přestali jsme se schovávat, chceme ty puky, chceme hrát ty důležité momenty a prostě to je důležité v tom, abyste se nezatáhli zpátky a to většinou smrdí golem. Jo, a snažíme se dát furt aktivně a nikde necouvat a tím myslím, že nám to dává tady ty body, co máme. No, bereme tady ty body, co máme. Petře, když si vybavíte, jak jste hrál proti Kladno, jak moc je to jiný Kladno? Já doufám, že hodně jiné. Myslím, že přišlo i víc kluků než já a myslím, že si tady sedla výborná parta a za mě nejdůležitější, co bylo v Třinci, aby si každý uvědomil, jakou roli má v týmu, ať už hraje přesilovky, ať už hraje oslabení. Prostě každý si může si dělat to, co, na co trenér vybere a když to bude plnit a bude to dělat pro tým, tak tím pádem máme šanci na nějaký větší úspěch.